děláte prdel? Proč jí tam hážíš to? Zkuste tu skluzavku. Jo, to se bude. To je moc strmý. Ale strmý. Ale je blázen. Naplaveme si panošteli. Klíňo, píňo. Jo, píňo. On se rozhodnul. No tak jak si... Plavat mikině. Tak jako... Bylo tak. To dobrý. A tam oni to skočili. Počkej. Hodíme tam Kristýnu, ale. No tak ta oblečení. Petr, dívej, to vidíte? Tak pojď, dělej. Jdeš na takovou kávu. Ne. Vidíte, to je zemplý, tak pojď se. Pančelko. Jak jsem viděl, jsem odpady si rozdělal, skočila jsem se. A teď Davide? Není. Ne, ona není zima, jako ve vnitř, ale venku. V plavkách je to lepší.